Lidi se mě často ptají, jestli mám radši komiksy, filmy, anime, hry nebo knihy. Upřímně odpověď je nejspíš taková, že jde o to, jaký příběh se dané médium pokouší vyprávět. Aspoň většinou. Ale pokud chodíte pravidelně na moje streamy, pravděpodobně jste mě už slyšeli někdy říct, že nejlepší příběhy, jaké jsem kdy viděl, byly v knihách. Na druhou stranu, ty nejepičtější momenty pochází většinou z filmů, videoher či anime, už kvůli tomu, že hudba dokáže prostě dodat danému momentu epičnost. Jednoduše, každý způsob vyprávění má svoje pro a proti, ale o tom už jsem, jak možná víte, video dělal. Dneska se budeme bavit o něčem jiném, k čemu mě dovedlo video od Ondry Fejtka, který pro mě edituje videa na seznam. A to jeho video bylo o rozdílech mezi tím, když příběh tvoří jeden autor nebo celá skupina lidí a a samozřejmě na něj najdete link tady v kartě nebo v komentářích nebo na konci videa nebo možná úplně všude nebo možná nikde, protože jsem kokota často na tyhle věci zapomínám. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Základní věc, která často ukáže člověku tenhle rozdíl, jsou komiksy. Pokud čtete západní superhrdinské příběhy, tak velmi brzy přijdete na to, že postava, kterou máte rádi, se může v jiném komiksu chovat dost odlišně. Je to samozřejmě způsobené tím, že scenáristé pro jednotlivé příběhy se mění a s nimi se mění i postavy, které píšou. Občas je jasně vidět, že daný člověk má obrovský respekt pro danou postavu a přečetl mnoho jejich příběhů, jako například v Batmanovském ranu Scotta Snydera, a občas je vidět, že autor prostě potřeboval práci a nějak se nenamáhal zjistit si, proč dané postavy jsou pro čtenáře tak přitažlivé, jako v Anky x od Chucka Austina. Myslím, že stačí, když řeknu, že She Hulk reprezentovala Juggernauta u soudu a zalíbil se jí tak moc, až s ním začala spát a mohl bych tu zajít do detailu, ale mám pocit, že stačí, když zmíním, že fandové tuhle scénu nesnášeli tak moc, že jí Marvel retkonoval do jiné dimenze, jakože zpětně řekli, že tahle She Hulk vlastně pochází z jiný dimenze, než je v hlavním světě Marvelu na Zemi 616, tak tohle vám asi celkem jasně dokáže, že zpracování téhle romance nebylo dobré a už základu zní těžce mimo charakter, speciálně u she -Hulk. Každopádně, jak hádám, vidíte z tohohle úvodu a jak jste nejspíš stejně už věděli, pokud sledujete moje videa, tak Marvel i DC má prostě problém s tím, že občas nějaký autor chce vzít postavu někam, kde ji fandové opravdu vidět nechtějí, anebo prostě vůbec nerozumí tomu, co jí dělá populární. Upřímně není se čemu divit, když uvážíte, že první Spider-Man komiks vyšel v roce 1962 a od té doby na jeho příbězích pracovalo víc než 20 pět různých scénáristů ještě mnohem víc koloristů, kreslířů a dalších lidí. To logicky vyústí v nekonzistence ohledně postavy Petra Parkra, ale i dalších lidí, kteří se v těchto komiksech objevují. Upřímně je to prostě ten samý příklad jako hra tiché pošty. Na začátku je zpráva jasná, ale čím víc lidí ji slyší s nějakou drobnou úpravou, tím divnější se finální sdělení stává. Mimochodem, podobný problém se nám pomalu začíná objevovat i v MCU. Podívejte se třeba na Thora v Tórovi 2 a pak na Thora z Ragnaroku. Komiksy jsou navíc v dnešní době už pod mnohem větší kontrolou editorů a různých lidí z marketingu, kteří se snaží vydávat kratší série, protože komiksů s číslovkou 1 na obalu se vždy prodá mnohem víc a také nám přibývají nejrůznější velké eventy, které se promítají do různých komiksových sérií a obsahují mnoho hrdinů, jako jsou Secret Wars, což se opět děje ze stejného Důvodu. Když se odehrává event, tak si prostě víc lidí kupuje komiksy. A přestože většině stačí ke štěstí hlavní linka někteří si přikoupí i nejrůznější tajiny, které mají na obalu také logo daného eventu, protože chtějí mít prostě lepší přehled o celém příběhu nebo mají rád nějakou specifickou postavu a chtějí vlastně vědět, co během tohle eventu dělala. A tohle všechno vlastně vede ke zhoršování kvality samostatných příběhů jednotlivých hrdinů, protože když se pak podíváte například na sérii Venom, tak Eddie. Řeší svého nově nalezeného syna a spoustu dalších věcí, což je zkrátka sama o sobě zajímavé pro fanoušky Eddieho Broka nebo Venoma, ale najednou musí se vším přestat, protože boom prásk War of the Realms. Eddie nemá symbionta, ale je mu přidělena nová asgardská magická věc která mu v podstatě udělá novýho symbionta. A tak dál, mám o obou těchto komiksech videa, pokud to někoho zajímá nějak víc dohloubky. K čemu jsem se tu chtěl ale dostat hlavně, je, že problém komiksů není primárně to, že by na nich pracovalo víc lidí. Z části vlastně právě naopak, jen díky tomu je možné mít tak nádhernou kresbu a k tomu i občas dobrý příběh. Ano, spoustu kreslířů říká, že u DC a Marvelu pracují lopaty, které nemají vlastní styl, ale z Kresba je zkrátka obvykle velmi čistá a pro běžného člověka líbivá. Navíc i mezi superhrdinskými komiksy se dají najít experimentálnější záležitosti, co se vizuálu týká. Problém prostě je, že v jednom univerzu tvoří příběhy třeba 20 lidí, a to nejen po sobě, ale zároveň zároveň, protože najednou vychází rany Spidermana, X-Menu, Ironmana, Avengers a mnoha dalších hrdinů. Tihle autoři spolu obvykle nějak moc nekomunikují, takže vzniká situace, kdy, abych tak řekl, levá ruka neví, co dělá pravá. Navíc teda do všeho mluví lidé v oblecích, kteří se snaží, aby to celý vydělávalo maximální množství peněz a trada, máme tu problémy, kterými trpí Marvel i DC. Upřímně tohle se dá krásně dát do kontrastu s mangou, kde hlavní mangaka píše obvykle celý příběh sám a navíc tedy má pod kontrolou nejenom celý příběh jedné dané postavy, ale i celý svět a tím pádem jsou tyhle ty světy výrazně konzistentnější, přestože ani mangy se často nevyhnou retkonům, ale Naruto nebo One Piece nebo tyhle ty dlouho běžící shoneny zkrátka plus minus drží svoji kvalitu nebo aspoň drží ty základní pravidla světa, charaktery postav a podobné věci, protože jeden člověk zkrátka má v hlavě tak nějak líp přesumírovaný, kdo je kdo. A opřímně bych opravdu neváhal doporučit vám například mangu My Hero Academia, pokud máte rádi superhrdinský komiksy, ale chtěli byste něco, co má zkrátka pod kontrolou jeden člověk, abyste tak nějak měli ději, který se reálně sune dopředu, postavy, které se mění a jsou konzistentní napříč celým příběhem a tak podobně. Tato manga vychází u nás i česky, tohle není nějaký sponzorovaný spot, ale je prostě dobrá a opravdu bych vám ji chtěl zkrátka doporučit jako takový kontrast s Marvelem a DC Nicméně, abychom se vrátili k problémům, filmy a videohry jsou na tom ještě mnohem hůř, protože na nich pracuje výrazně víc lidí a stojí výrazně víc peněz. Takže nebezpečná rozhodnutí jsou tu téměř nemyslitelná. Marvel v pohodě přežije, když vrazí nějakých 100 tisíc nebo i třeba půl milionu do špatného komiksu a ran, který se moc neprodává. Není problém předčasně ukončit a tyhle výdaje tím v podstatě zastavit. Nicméně i velké studio může být skoro na hraně bankrotu, když si na sebe nevydělá blockbuster za 150 milionů dolarů. Navíc filmy sice obvykle na rozdíl od videoher mají jen jednoho scénáristu, ale paketu je tu režisér, jehož vize může být trochu jiná a herci, kteří přeci jen mohou postavy stvárnit jinak, než to scénárista zamýšlel. Navíc nad všemi těmihle kreativními lidmi, z nichž většina opravdu nechce nic jiného, než udělat kvalitní film nebo hru, stojí mnohem víc pánů v oblecích, kteří mají svoje statistiky na to, že multiplayerové hry vydělávají víc než singleplayerové, na to, že mikrotransakce jsou potřeba a vydělávají taky víc než nemít mikrotransakce, na to, že je potřeba udělat Sinister Six film, na to, že Rkové filmy nikdy nevydělají tolik jako PG-13 a tak dále a tak dále. Po tomhle extrémně dlouhém úvodu do problémů velkých korporací, které se snaží vydělávat na příbězích, můžeme podle mě celkem jasně říct, že když do příběhu mluví člověk, který se ho snaží upravit tak, aby se dal líp prodat, není to pro něj obvykle dobré. A taky myslím, že můžeme naprosto jasně říct, že čím víc lidí se snaží do něčeho mluvit, tím spíš nám vznikne takový myšmaš. Víte, když se podíváte na většinu příběhů hlouběji, najdete tam jakési nosné téma. Zprávu, kterou chtěl autor sdělit, ať už o tom věděl nebo ne. Například v knížkách o Rym Potrovi jde z většiny o lásku. Je to mateřská láska, která dala Harrymu ochranu před Voldemortem hned v první knize. Harryho láska, která zařídila, že dokázal Voldemorta vypudit ze svého těla v pátém dílu, brumbálová láska k Harrymu, díky kterému pět knih pořádně nevysvětlil, co se děje. Rowlingová tu skvěle zachytila tu chaotickou energii, kterou v lidech láska probouzí. To, že někoho z celého srdce milujete, neznamená automaticky, že pro něj budete dělat to nejlepší. Brumbal sám uznává, že byla chyba Harrymu tak dlouho neříct o tom, že musí s Voldemortem bojovat. Ginny pochopí Harryho, když se s ní rozejde, aby ji ochránil, ale zároveň mu tak nějak vlastně řekne, že to byla docela blbost. Ron se asi tisíckrát dohádá s Hermionou, protože ji miluje, ale bojí se to dát najevo. V knihách je prostě láska dost prominentní téma, ale není prezentovaná jako něco, co by nutně donutilo Lidi chovat se lépe. Je to něco, co je pro lidi dobré, je to velká síla, díky které se skvěle bojuje proti zlu. Nicméně může vás tak nějak sama dovést na cestí. Pán prstenů zase pojednává o bitvě mezi dobrem a zlem, ale tím samozřejmě nemyslím mezi dobrými a zlými lidmi, ale dobro a zlo, které se nachází uvnitř každého člověka. To je zde samozřejmě symbolizováno zlatým prstenem, který dost možná znázorňuje tak trochu i peníze, vzhledem k tomu, že je tu i dost silná zpráva o environmentalismu, jak je ničit přírodu špatné za účelem zisku Sarumanžano a tak dále. nicméně, proč o tomhle vlastně mluvím? No, protože je to právě tohle skryté téma, které se během toho, co studia mění příběh, aby viděl víc peněz, často ztrácí. Harry Potter má sice své chyby, ale to centrální téma je prostě opravdu silné a a má člověku co dát i v dospělosti. A myslím si, že je to velký důvod, proč tolik lidí tyhle knihy má tak strašně rádo. Pán Prstenů a vlastně každá dobrá kniha to mají podobně. Z toho důvodu jsou podle mě příběhy jednotlivců z pravidla lepší než příběhy velkých korporací. Když přivedete 20 super superinteligentních lidí do místnosti a necháte je přepsat hry ho potra, tak aby neobsahoval žádné nelogičnosti, určitě to zvládnou, to není až tak složitý, ale pravděpodobně přitom poškodí tohle centrální a příběh se stane mnohem generičtějším a nudnějším. Z toho důvodu si teda vlastně myslím, že ty nejlepší příběhy najdete v dílech, které vytvořil jen jeden člověk. Ano, pro mě osobně jsou to většinou knihy, ale jak už jsem tak trochu naznačoval na začátku, to samé by se dalo říct o mnoha mangách. Je sice pravda, že i nad mangaky stojí nějací ti vydavatele a další pánové v oblecích, ale proti Evropě je to relativně minimum. A díky tomu máme úžasné kousky, jako je Death Note, který pojedná O spravedlnosti nebo One Piece, který se z většiny zabývá svobodou a tím, jak postavy mění svět kolem nich. Nicméně, kolektivní snaha dokáže občas vyústit v dílo kvalitnější než byla jeho předloha od jednotlivce. Je to podle mě relativně výjimka. Ale stalo se to například u filmu Klub rváčů, který i sám autor knihy považuje za kvalitnější záležitost, než je jeho předloha, což je podle mě největší chvála, jakou vlastně může film, který je podle knihy nebo nějaký jiný předlohy získat. A ono není až tak zvláštní, že by tedy z nějaké velké korporace vypadl kvalitní příběh, ale obvykle je to spíš navzdory všem těm manažerům a jiným lidem, kteří se snaží tyhle příběhy prodat. A díky kreativní svobodě, kterou dostali lidé, kteří opravdu chtěli daný příběh vyprávět. Nicméně je možné najít mnoho příběhů, kde autoři dostali absolutní kreativní svobodu a výsledkem byl podivný myšmaš, protože jejich nápady zkrátka nebyly až tak dobré. Čili tahle korporátní kontrola občas může film i zlepšit. No a to bylo v zásadě všechno pro dnešní video, takže samozřejmě můžete nechat like nebo dislike, můžete napsat komentář, kouknout do popisku, přes který najdete třeba, já nevím co, Patreon nebo link na Alzu. A když už jsme u Patreonu, tak díky moc všem mým MVP patronům, ke kterým se taky můžete přidat v popisku. A samozřejmě mějte se a někdy příště.